napravo a chcípla jsem. To je trošku divný. Já to měl z druhé strany otočený, že jo? To je dement! Ježišmarja! A já jsem Maki a vítám se další do Roblexu s Vandou. Čus! Teďka jsem trošku doufala, že se zamává jako vždycky, ale ne. O to dneska tady tady nefunguje. Tady to nefunguje, to je smůla. Dneska tady máme dveře, které si máme vybrat 50 na 50, tam je vždycky dvě dveře a musíme s jedníma projít a musíme zjistit, který jsou správný. A musíme se dostat hlavně za pokladem, který je úplně totálně na konci, snad teda se tam dostane. Máme na to ještě 7 minut, tak pak jdem! Já to si myslím, že by nemuselo být tak, všichni chodí levo. No jo, tady to je dobrý, tak já zkusíme tady. A, dobrý. Tak. Prej ne, vlevo, dobře. Vpravo, vpravo. Teďka jsem chytla nějakou dobrou partu, vlevo. Počkej, kolik, co už jsi říkala, vpravo, vpravo, vlevo, já už se teďko nejsem moc jistý. Nemám páru, jdu za nějakým týpkem, který tady prochází a je to fakt jednoduchý. Jo, teďko taky koukám, teďko a týpek tady vedle mě stojí a říká si, ty, já nevím, jaký dveře to teďko jsou, protože má úplně ten samý počet jako já. Jaj. Dobrý, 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 jdu za nějakou holkou. Já teďko vedle mě chcípa také jdu těma druhýma. No. Okej, okay. Já mám tady, jako teďka už je tady hodně lidí, A tady už nevědí, kudy mají. Oh, teď já umřel, já jsem teda na 11 dveřích. Já nevím na jakých. Kde to no mám tak napsaný? To máš nad sebou, ne? Jo, 20. Já pojď, čekaj, to nevidíš nad sebou, co máš napsáno? Nevím, jdu třeba vlevo. Dobře. Pohoda. Jo, teďka, okay. Teďka jsem prošla dveřma a všichni šli za mnou. Cítila jsem se fakt dobře. Takže ty jsi úplně na toho na konci teďko, nebo kde jsi? Já jsem skoro, no ne na konci, ty vogo, tady ještě dveří, prosím tě. Jo, ne, nemyslím jako tam úplně totálně jako na konci, ale jako jestli jsi jako v té přední linii, takhle to jo, myslím. Jo, no samozřejmě jsem úplně na začátku přední linii. V přední linii. V přední linii. A teďka jsem prošla já jedny dveře v podstatě a všichni šli za mnou, jo. Teďka jako očekávám, že to teda někdo, jak to říct, schytá jako místo mě. Schytá to. Víte co, kašlu na vás, ryb. Já si to jo. Radši projdu hezky znova, protože dveře mám otevřený, tak to půjdu, jak to říct, no rychle se sem prostě dostanu. Teda, počkej. Zpátky nakonec. Je nějaká holka přímo vedle mě nějaký evidentně cheater, protože ona prošla dveřmama, který jsou špatný. A fakt nima prošla nebo umřela? No, prošla, ona má šla dál? To je divný. No, je to mega divný, pěkně naštvaný jsem na ní, teda má teda pěkně hnusný vlasy teda no. No nic, já teda taky čekám na tebe, abych teda šel teďko s tebou, protože já dál nevím co a jak, takže ty mi teďko budeš dávat hezky rady. A půjdu hezky s tebou, hezky za tvým zadkem půjdu. Tak pojď. Jinak lidi, změnila jsem si zase skin, protože, jak to říct, dělali jsme teďka vánoční merch, já to prostě řeknu, vánoční tričko a potřebovala jsem nějaký barvy, které by vynikly na červeném tričku, jo, tak jsme, Venda byl v tomhle černém asi, jo, a já jsem byla takhle ve světlém. Musí se nechat, že ty kaloty se mi mega líbí, protože jsou s vysokým pásem a konečně, když si pořídíte nějaký krátký tričko, tak vám není vidět pupek. Mě strašně nadělo, jak tady byl prostě vidět pupek. Takže pupek. Tady to není. Jdem dál. Tvůj špek byl vidět. Tvůj špek a tady... Počkej, že už jsi na konci, jo? Aha, jsem na konci. Sakra. Kurňa, no tak co teď? Já nevím. Jdem doprava. Holky. Jo, máš to? Dobrý. Co teď? Nevím. Typovačka. Moji ty holky moji spoléhají teď na to, že půjdeme my. 41. Jo, protože dost třeba hráli ještě jiný, ono si to počítá, že jo, i s těma ostatníma. Hele, pojďme rychle za ním. Honem, honem, využijeme toho. Rychle. Vlastně, ochcávačky, je musíme pravda, se dostat nejdál. Je ochcávačka. Jo, v podstatě, jo, i když teda jako, všimni si toho, my už jsme za chvilku skoro na konci. Jo, už vidím tu finále, ale máme teda ještě 3 minuty teda, jo, takže už by to jako chtělo se tam dostat. No jasný, chtělo. Víš co, ryb, běž doleva, kurňa. To vůbec nevadí, já tam dojdu za ty 3 minuty, tam prostě dojdu a myslím si, že to dokončíme, teda bylo by to fajn, kdybychom to dokončili. Myslíš jo, já jsem teďko taky umřel, tak až budeš tam na tom konci, tak prosím tě běž doleva, já jsem šel doprava, tak běž doleva. Ty další dveře, co tam byly jako za mnou, jo? Jo, přesně tak. Okej, okay. To je fér. A myslím si, že už se tam blížím. Za chvíli. Možná. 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 Týpku, umřel jsi. Vidíš Maki teďko nahoře, jak tam vyčuhuje ta kroksa? Hezky. To
víte, že jsem si toho nevšimla, že to tady je taky takhle, že tam vidíte, kde, jak je daleko. Prostě Máně krok sa tě dohání. A ty týpci mohli na nás počkat, takže doleva jsem vlevo. Počkej, já už tam za chvíličku jsem u tebe a já ti hned řeknu, kam bys mohla jít, jo, aby se tady prostě, koukám se vpravo, vlevo, kam půjdeš týpku, no, pojď mi ukázat dveře. Tady je vlevo. Dobře, tak vlevo, vlevo. Tady, tady potečko, ano, týpek, ten týpek nám to ukazuje. Tady. Teďka půjdeš doprava, to jsem viděla. Ano, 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 ano. A jsme na konci, jsme u všech. Jak už to nikdo nechce dělat, ne? To je strašný. Ale furt za tu minutu sem dojdeš. Jako dojdeš, no, ale já nevím. Prostě jak tady všichni čekají, ne? Jsou dementi? V kašu. O, dobrý, jdeme. Teďka bys jako mohli projít voní, že jako zase takový to, ha, teďka někdo jiný. Mohli by, já nevím. Prostě v podstatě to je... máme 2, 4, 5 dveří. Kašlu na vás. O, ty jsi to dobře dala. 4 dveře, za minutu to dáme, dáme ještě kurňa. Vpravo. To je prostě 50-50, to je to nejhorší. A nemůžeš projít takhle tím. Ne, tím to není. Fakt to nejde, ty vole. Troje dveře, jako fakt. Troje dveře, minuta, to projdem, Václave. Takže doprava. Zkusím zase vpravo. Dobře, vpravo to není, takže předposlední jsou vlevo. Do ajzlu, no tak to je evidentně podle mě asi vyhraje ten, kdo to, se toho podle mě dotkne, nebo já nevím. A tak, tyšiš bůst, kdo to vyhraje, důležitý, že jsme to prošli, ne? No jako ne? Jo, no. Takže počkej, tam co jsem byl já, tak to bylo teda vpravo, víš už ty další, nebo ne? To byly předposlední, jsou vlevo. Jasně, takže vpravo, vlevo tím pádem to je. A očividně furt čekají u těch posledních dveří. Já tam klidně vlezu, ne, abys ne, to vyhrála. Ne, ty poslední dveře nebudem zkoušet na ty kašlu. Já to klidně dám, díky to jedno, aspoň to vyhraješ ty a pak to vyhraju zase já v obráceně, pak se obětuješ ty, jo? Myslíš si, že to jako po druhé ještě půjdeme? Já si myslím, že tam nedojdem do té doby, že to prostě někdo zkusí. Ne, to neříkej, 20 sekund rychle, musíme tam dojít. Ty vogo, to je ještě strašně daleko. A to je, jako já o závod. Jo, no. Mně přijde, že jsi najednou rychlejší, čím to sakra je, kvůli tomu, že máš o jednu dveře víc. Ne, to ne. To je kravina, no, za 5 sekund to nefáram. Ne, do hejzlu. Já za to vykašlu. Troje dveře. Hele, máme na to 10 minut. Tak dobrý, na to, že jsme se připojili do prdele, až jsem šla hned doprava. Mám hned dvoje a jsem mrtvej. Jsou to ty vlevo? Jo. Vlevo, vpravo. Ano, přesně jdem doprava, tak. Jdem doprava, dobře, jsou to vlevo. Jak všichni jdou spolu, jak prostě to nikdo nechce zkoušet, jsou dementi. Jako, když se tak vezme teďka na začátku, vám to je úplně jedno, kolikrát umřete, protože vám to je prostě jedno. Je ti to boost, no, to je pravda, no. Je ti to fakt jedno. Vpravo. A ono vám vlastně, když to budete mít dál oddalený, tak to ryb se vám ukáže na té straně, i když vy jste neumřeli, ale umřel tam někdo jiný. Tak na chvíli jo. To vidíte. Prosím tě, co teďko bylo, nevíš? Já nevím, kde seš. Tady v předposledním. Jak jako v předposledním, no, já nevím, ryb, kde seš. No, mám. Ne, umřel jsem. Jak už nejsem s vámi, tak je to v žiti. Vlevo. To, je to dvakrát vlevo a pak vpravo. Vy nějak jedete, tyjo, to je hrozný, dobře. Ježišmarja, ty dveře se vám ne vždycky chtějí otevřít. Dobře, vpravo to není, je to vlevo. Okej, takže počkejčko, vlevo, vpravo si říkala, jo? Vlevo, vpravo. Ježišmarja, už jsou z toho taky magor, prostě ty zapamatuju si kombinačky, tyjo, to je hrozný. Kombinačky. Tady, jdeme, super. Kam dál? Já tam nejsem, víš to? Jak to, že tam nejseš, kurňa? Já už jdu totiž. Dobře, taky to dvakrát vpravo, prosím tě, jo? Abych teďko řekl, že to bude vlevo, jasný. Takže dvakrát vpravo, vlevo. Jak je to tady? Kde seš? Počkej, ukaž to tam. Kde seš tam, tak prosím tě, doprava. Dobře, a teďka? Doprava. Ano. A vlevo. Dobře. Ještě si to můžu oddálit, tyjo. To je hrozný. 7 minut. No. Kdo se obětuje? Ah, Maki se obětuje. Vpravo. Já. Tak ne, vpravo. No, nejdu. Tak teďka to bude vlevo. Vlevo, dobře, tak tam to je vpravo. Takže zase dvakrát vpravo, nebo já nevím. Dvakrát vpravo, vlevo, vpravo, možná? Já už nevím. Stůj, bože, já ti tam projdu zase. Dobře. Dojdi až na konec a pak uvidíš. Maki poví.
Maki poví, Maki ukáže. Maki ukáže, takže Venda čeká. Doprava. Dobře, doprava. Okay. Doleva. Chudá golka. A dál nevím. Tak asi doprava. Jo, vlastně jo, protože jsem vlevo umřela. No co teď? Nevím. Pak je to vlevo, druhý dveře jsou vlevo, ale tady nevím. Jo, koukám, no, koukám. Ježiš, tak... obětujte se. Umřela, co se obětoval. Oni prostě na to kašlou, oni prostě čekají. Dobře, tak je to jenom... pravo, vlevo, vlevo. Co? To, co jak jsi ty umřel, tak je to pak vpravo, to, co jak jsi ty umřel, a pak je dvakrát vlevo. No dobře, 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 už se, fakt se v tom už nevyznám. Takový, jak to říct, labirint, ne takový, jako v podstatě je to labirint, jo, ale nepředstavujte si prostě takový ty klasický labirinty, jo, ale máme jenom dvě cesty, jo, buď vpravo nebo vlevo. Vašek neumí absolutně navigovat, jakože absolutně, jo, on je na bodu, jo, víc než v mrazu, jo. Nevím, jak bych ten bod nazvala, jo, ale prostě on ještě mnohem horší. Na to, že tady má jenom dvě cesty, tak mu to jakž tak jde. Přádi bych ti řekl, že vpravo, říkám vlevo. Jo, to je druhá možnost. Vpravo. OK. Vlevo. Ano. Vlevo. Ano. No, nevím. Tak vpravo. Ne! Tak vlevo, vpravo. Kurňa! Ne, je to zase vlevo. Jsou to všechny vlevo teďka tam. Dvě za sebou zase. Ši! Bože. Furt máme 5,5 minuty a jsme jakoby dál, než jsme byli minule. Ale celkem by mě zajímalo vlastně, jak někdo říct dlouho, nebo jakou rychlostí za prvý dojdete až úplně na konec. Co si budem vlevo, vidím, že mám speed 20 a vlastně každý 4 hodiny se vám to přidává. Plus no, vypadá to, že asi jo, no, že jsi pak jako rychlejší, ale teda ne, že ne, docela dost mi to teďko dvakrát naštval. Já jsem se omylem trošičku rukou dotknul prostředku, no a chcípnul jsem. Takže jsem už po druhý zase tam jdu, jo, to je na hlavu tohleto. To nevadí, nevadí. Takže ve finále ty teďko budeš teda trošku jako dál a já vůbec nebudu ani jako vědět jako kudy dál, že jo. Aha. Jenom jedny dveře, prosím tě, protože tam nikdo jiný není. Aha, takže oni to kašlou. 4,5 minuty takovýho času a kdyby zkoušeli prostě ty dveře a zároveň furt, jak to říct, by tam chodil ten daný člověk, který už ví co a jak, tak by to bylo jednoduchý, ale blbý, že když se někdo připojí úplně od začátku, tak vlastně on se nedostane tak daleko jako vy a zároveň vlastně nemůžete se posunout. Jo no. Takže když se tak vezme, tak tahle ta hra je celkem dost o spolupráci. Docela jako dost, no, bych řekl. A já se teďko dostávám dál, protože nějaký týpek teďko tady prostě jde rovně furt. Tak mi to ale musíš ukázat. Jo, běž doprava, doleva. Teďka doleva? Ne, doprava. Doprava, doleva. Ano. No. A teď nevím, teď vůbec nevím už. Pravo nebo vlevo? Já nevím. Dobrý, tak jdeme za Makinkou, ano. Počkej, teďka to bylo vpravo, vlevo. Zkusíme jít zase doprava. Ryb. Ne! Dobře, tak tudy. A už jsme skoro u těch posledních. Jenom vy prostě zase nikdo nechodí, to je hrozný. A vím, je to teda potom vpravo a vlevo. Jo, tak když tak mi to pak ukážeš, než tam dojdu, za ty 3 minuty tam dojdu. Jsme na konci, jo, ne, tak ještě a ještě ne, tam no. Je celkem dost dveří. Jo, hrozně mi to štve. Máme další dveře, dobrý, o, skvělý, protože týpek se obětoval, ano. Týpek se obětoval. A máme další dveře, skvělý. Děkuji, tak ty seš kde? Já už tam budu skoro, už tam skoro budu. Ok, tak já ti pak řeknu, jsou tu prostě 3 vpravo, bych řekl, a už máme zase další dveře. Dobrý, tak se můžeš teďka vrátit ke mně, nebo si to oddal. Vpravo? Mám to oddalený. No, tak jsem tady. Dobře, teďko vpravo. Vpravo. Co je? Vpravo a chcípla jsem. To je trošku divný. Já to měl z druhé strany otočený, že jo? To je dement! Ježišmarja! Já to měl, že jo, otočený, tak já že, no jo, vpravo. Teďka tady to máme, jo, pravá levá strana. Vašek má, ve svých 27 letech má s tím stále problém. Jinak takže... mě zbývají poslední 4 dveře před sebou, jo. Ale myslím si, že to asi jako nikdo z nás už nedá, no. Nebo takhle jako pochybuju o tom, že by někdo z nich se obětoval. Mhm. Jo, on se fakt obětoval někdo, tyjo, to je hustý.
Tak to už nestihne za tu minutu tam dojít. O to ne, no, podle mě všichni už tady jenom čekají, jako nechce se jim, no. Já si myslím, že možná na poslední chvíli to tam někdo udělá. Uvidíme, no. Tak či tak, já teďko koukám do dálky a řekni, až budeš no, moct. No, jsem tam. Jo? No, tak běž. Běž dopředu trošku. Tak teďko je fakt vpravo, věř mi. Dobře. Tak, vlevo. Jo, to jsou ty tvoje pravý, jo? Ano. Teďko vpravo. Vlevo. Vlevo. A teď tady. Tada! Poslední dvoje dveře. Tak se obětujte lidi, 30 sekund. Mám se obětovat pro tebe? Ne. Až poslední dveře. Ha, tak jdem. Vlevo. Let's go, jdeme to. Jo, já to vyhraju! Oh, jo! Ale máme všichni win, takže ono to je jedno. A tak to je škoda, tak to se radovat nebudu. Už jsem se radoval. To je blbý, že už jsem se radoval. A jako to je fakt hustý, že se úplně jako na konci přesně to dal. Dobrý. No, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, protože si myslím, že teďka na potřetí. Máš, že nás někdo zabil? Ona si něco koupila za bíno, tak to je hnus. Teďka si myslím, že na potřetí stejně bychom to nezvládli až úplně do konce. Navíc, když někdo se tady teda pořídil, že nás asi očividně může zabít. A my si tady můžeme pořídit totiž tohleto. Jeden win, dva viny, tři viny, no to určitě. Myslím si, že někdo nebude mít 100 vinů, jo? To je moc, jako to nedosáhnete. Ale můžete si tady teda za Robuxu něco koupit, ale to mi přijde zbytečný. Já doufám, že se vám to líbilo. Napište do komentářů, kdo si z nás vedl lépe, jestli já nebo Venda, protože si myslím, že možná Venda se... A i když ne, možná jsem to já. Ale... Tože. No, tak promiň. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.